Strana 38, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Tatínek potřebuje laťku o délce 327 cm. V obchodě prodávají laťky pouze po celých metrech. Kolika metrovou laťku musí tatínek koupit a kolik centimetrů skoupené laťky mu zbyde? Tak, co to znamená, že tam prodávají pouze po celých metrech? Takže v tom obchodě mohu koupit lať dlouhou 1 metr, 2 metry, 3 metry, rozumíte? 4 metry, 5 metrů a tak dále. Pouze po celých metrech, délky po celých metrech. Tak, ale tati nechtěl koupit lať, která by, z které by mohu, mohl, uříznout 327 cm. Tak ale jakou lať použije? 327 cm. Čili já musím převést na metry a centimetry. Tak, 1 metr rovná se 100 cm, tady máme 300, takže to jsou 3 metry 27 cm. Tak pro kterou z těchto chlatí se tatínek rozhodne? No metrová určitě ne, dvoumetrová taky určitě ne, metrová to svádí, jenže tady ještě 27 cm, tohle ne. No a taková nejlepší by mohla být ta čtyřmetrová laď. Tak a teďka tady bylo ještě kolik centimetrů skoupené laďky mu zbyde. Takže čtyřmetrová laď měří vlastně 4 metry rovná se 400 cm. Takže já když z těch 400 cm uříznu minus 327 cm, tak mi zbude 400 minus 300 je 100, minus 20, 80, minus 7, 73 cm. Takže tatínkovi ještě z té čtyřmetrové latě zbude 73 cm. Je to tak? Aha, je to tak, je to tak. Takže přátelé, pozor na tohle, a když něco řežete, tak to musíme pěkně odečíst.